No, posad. Pojď. No, ty taky. Jo. Šup. To ty jsou zvládat, No, pojďte. No, pojď, ty to. No, není tam. Není tam to máma, ne. Tak si musím něco tady odjevit. No. Taky blíž. Vlastně vlasy. Ty tričko. Vlasy. Pojďte krásný. Tak. Jo. To jsem taky vratná. Počkej. Jdeme pro sestřičky, pojď. To člověk se opravdu bojí, aby nešla. No. Hodně na maminu. Je, už jsou všichni. Jo. Pro všechny mamina nezajímala, to tam ukořistila to ucho, vy. No. Počkej. Já si musím dát pryč ty prstinky, oni se to prodávají. No, jo. No, já ho No, a vlasy taky. No, to taky něco. Odstříhat. To bude teď nadrtou, no. To jo, já to musím. A tenhle ten, co je teďka nahoře, to je ten pejsek, jo? Ten největší asi. Tohle. To je velký kluk, jo? No. Bulka, no jo. Jo. Oni se teda rovou tak jako všichni, ale každý má svou chvíli. Až budeme moc taky, budeme hodně venku, No, takže první očkování mají za sebou. To jsme teda absolvovali v to úterý až teda k 8 hodin večer, ale absolvovali problém. A další očkování teda vlastně ke konci dubna. A pak už rovnou vidět se svým veterinářem. 12. No, a těch 12, vlastně by pak mohli mezi ostatní psy. No. Teď je to zatím takový to někam, ne, možno to my budeme doma. Poponést, kde psy nejsou. No, a se chová, vy. A ty ne. No. To je Betka, ne? Jo. Kousat ne. Můžeš vouzat, jak chceš. Jo, a teď už koušeš. Ne, a vlasy taky ne. Určitě takový ten postřih. Boj. Musím zvědavá, jak to ta vaše fenka snese. No, my jsme na to hrozně zvědaví. Bude
Ona už to zřejmě tuší něco, jo? Už je vidět, že jo, ona je hrozně taková, pozná atmosféru, co se děje. A tak ona z vás musela i ty psyky cítit. No to určitě, když jsme přijeli, to jo. Myslím, že i pozná, že jsou to Ale já si myslím, že i jako ví, že se doma něco děje, je prostě taková jiná už. No, tak Oni se tím vlastně učí, že kolik můžou stisknout a kolik ne. No. Ježiš, a teď to je dole. Tam válkujou. Teď je lumpík. Ty jsi největší lumpík. Nějaký víc? Jo. Koukáš. Jo, Bertinka už je tam taky fumlo. Jak Oni si úplně... Jo. Za kůže, vej? To je moc. To bylo dobrý. To je idylka. Už mám letní sestřih, ale ne úplně. Si vydělala lavička. A jak jsou takový ty trimovací kartáče, tak